Ahoj, ahoj, já jsem Nomoc. Nomoc. A vítejte u hry Mad Max. A dneska budeme pokračovat tam, kde jsme skončili. Uděláme si další příběhovou misi. Snad už se dostaneme k tomu závodu. A určitě si u tohle spleje nezapomeňte dát něco dobrýho k jídlu, protože pokud to neuděláte, tak vám udělat nehorázný chutě. Růžovočka má pro mě novou pouštní misi. A já jsem si říkal, jako, že bych se za ním mohl stavit. Za těma fanatikama, co se snaží přeplout poušť. Na boru. Ale někdy prostě ten pocit máte a nevypravíte se tam, takže... Tam budeme pokračovat nadále. Ale půjdem se podívat ještě. Hej, nevím, jaký jsem level. Tady se to jako nějak na levelu. Nevím, kde se ukazují levely. Ale já bych měl jít do další příběhovou misi. A ta se bude jmenovat. Jak se pak se jmenuje tady? Příběhová mise. Pokračující. Vidíte ju někde někdo? A tady je. Feťácký dluh, jo? Dobře, já. Takže nejrychlejší cestování máme sem. A level vám neřeknu, protože nevím, kde ho najdu. Když mi to řeknete, kde ho najdu, tak vám ho ukážu. Asi tak, můžete to napsat do komentáře. Počkej, tady je vodní zdroj, ne? Tak tady si ještě rovnou naberu vodu. To voda? Ne? To není voda? Dobře. Já, benzín tady je, ale... Ten se nám vždycky hodí. Dlouho jsme totiž nenatankovali našeho Magnum Opus. Věrný. A to jako by chtělo někdy. Tak. A my si tady teda označíme toťto. A zajedeme si tam, i když tady máme nějaký kousek. Patrací četa, jeden díl. A tady je závod. No, tak uvidíme, co z toho. Jo, mimochodem, pokud byste chtěli po mně, abych řídil, tak jste na špatném místě. Here we got company, OK. Nemám gamepad. Takže... Nebo respektive mám gamepad, ale nevím kde, takže ho nebudu hledat. Nebudu po něm střílet, nemám náboje. Na co? Konvoj tady má jezdí, jo. To je nám asi k ničemu, že tady jezdí konvoj. Oh, čeho chudáka nabořil. Toho asi budeš muset opravit, kámo.
Archer, will do. No, oprav to. My se mezi tím podíváme na mapu, co ještě můžeme tady jako... Pro rychlý cestování se nám právě hodilo ty balóny. A třeba ještě něco objevíme po cestě. Ale zapící jako... Zapící dávám každý měsíc ještě, takže tak ti to řeknu. A dával jsem za něho nějaký kolem jako 30 tisíc. 35, ale skládal jsem ho sám, takže hodnotu má daleko vyšší než skládaný řešení, který si běžně koupíš za tuhle cenu. Jo, válečné tahače, super. To je dobrý vědět. Pěkný, pěkný, pojď, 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 pojď. Jedem sem, serem na ně. Tady se setkáme s Krákorou, jo? Jojo. Čau, čau, Krákoro, jak se máš? Tebe jsme dlouho neviděli. A wanderer comes. Tuláček. I, Crow Dazzle, bid you welcome to the Circle of Light. To the Circle of... Wait. Počkat, nejsi to, abys tu závodil. Vidím ti to na očích. I'm looking for a fighter to join the Gastown race. They say you know them all. A shiny crow such as I is easily flattered. I may help you after all. Give me a name. Only but one left. Tenderloin. She used to ramble large. Jak černá ruka. Nem i nocí. Day and night. Nasává v masku. Krákora si myslí, že je návrat do první lidi. By zlou holky dal to dokupy. Where is she? Out back, up in that gas. But tread careful. She still loves her a good murder. Hezký malý vraždy jsou pořád její koníček. OK. Feťácký dluh, jo. Naplň si láhev. A běž si s tou feťačkou promluvit. Nevím, kolik mám nahráno, docela dost, jako. Jak se k té fetce dostaneme, co? Tak pojď. The wasteland is generous, true, but most often. Tak pojď, kurňa, pojď tam, Maxi. Kudy se dostanu dovnitř, jako? Jo, tady to rozflákaný. O-ring. Co je O-ring? O-ring je víc než arena pro jízdu smrti. Krákora jeho nazývá domovem. Leží vysoko v horách nad mrtvou pustinou, odkud se snadno přehlédnou přetrvávající prázdnotu pustiny. Někdy kolem O-ringu potulují jezdci, kteří se snaží sebrat kuráž a zapsat se na listinu jezdců. Někteří to řeší nasáváním, jiní nabuzením a agresivitou. Každopádně pozor, aby si takového nabuzeného zoupalce neporazilo. Když vyjíždíš dovnitř, často nevědí, co činí. OK, tak to je teda zajímavý.
Okay. Tady nějaký další jezdec. Šrot. Nebere šrot. Napřed pozbírej šrot, než prostě budeš mluvit s tou malou holkou, protože ta malá holka by mohla být pěkně jako zubatá a nemuselo by se vyplatit pozbírat si veškerý šrot okolo. No jo. Taková podporka jaká asi. No. Zkusíme to. I need a fighter. What is my sucker to say? To this. You want to fight me? No, I need a fighter. Someone to partner up for the Gastown races. Oh, races. The taste of blood on your lips. Your own. Tvý krve, cizí, je to furt, cítíš to tak moc, když smrt řádí všude kolem. Do you want to join me? Yeah. If you do something for me first. Ah, co potřebuješ? Scram my dad with crow dazzle, and I swear I'll get sober and murder up with you. To je ale fetka. Got two things good going. The killing and the fuming. Got two things good going. The killing. We were a force to. Jo, mě se to tam neukazuje teďka z nějakého důvodu. No, zkusíme se vrátit za Krákorovou a mrkneme se potom jejím dloužku. Tenderloin's dead. Ha! That's her deal? A crafty fume head she Crow can lift a wing and wipe the slate clean. But my charity ain't free. State your wish. Low down as such. You race for Crow here, teď a tady. Now. You bring the chills and the spills. Steal ve svým fáru a lidi nasypou tučnou škváru. Za jejím dluhým udělám čáru. Okay. Fine. Not so fast, Buck. You ain't racing that funky junk here. That rubber ain't fit for my finery. Only speed demons on this track. You tune that car right, then you race my blacktop. Okay, musím si vyplnit kár. Car's faster. Yes, yes, sir. Faster, faster I can do, but I need parts. Then we go get them. We need better exhaust. For that, there ain't but one place to go. Pink Eye. But her realm is all overrun by Scrotus savages. We'll deal with it. No, takže musíme jít na démona silnic trošku vylepšit. Tak to půjde. Jen se dostaneme k růžočce. Odskočíme se tedy ještě na toť to. I když vlastně asi ne, protože tady se blíží ta bouře. Takže bychom měli rychle cestovat někam. Počkej, jako rychle cestování nefunguje. Tak pojedem bouří prostě, no. Když rychlý cestování nefunguje. To půjde. To projedem. Zářev.
tak jo. Tady poberem trošku šrotíků. Šrotík by byl. A ještě nahoře bude někde ten plán. No, velká bouře to teda je, ale my se nebudeme snažit to tady přežít. A? Pátrací četa. V pevnosti hrvá nejvrůčka, okej. Čau čau Patriku, zdravím tě. Tady máme 10 šrotů. Vezmeme si brouka a jedeme pryč. Skorej, čau Robots. Jo, přesně tak. Ouch, ouch. Strašně mě to řve, tak to je to bouří, ale pokusíme se jí stlumit ještě více. Nastavení hra. Zvuk. Vybrat se, hlasitost hudby, hlasitost zvuku, hlasitost videí. Tak uvidíme, jak to půjde, no. Jo, zkouším to, prostě počkej chvilku a pak mi řekni, jo. Tak, teď to vychází jak. Tady z toho perimetru se musím dostat, prostě šijou tady do mě ze všech stran. Mám díravý pneu. Ještě měla furt na mužce sniper nějaký. No. Wow. Musím to takové... Musím to nějak vyřešit. Byl jsem dezorientován silně tady. A silně dezorientován, fakt nechceš být v téhle hře. Jo, ještě. Pánové, tak to v tom případě budu muset shodit tady v rámci toho, v rámci OBSK, budu doufat, že vám to bude stačit. Okay. A přestala mi bourát se ta bouře, mám ten dojem, wow. Tady letí nějaký bordely. To auto vybuchne, zdrhej. A ty tady umřeš, pokud se nedostaneš rychle nahoru, protože tam se můžeš krýt. Tady ty kousky věcí, co tady lítají, tak tyjo, ty mě zabijou, pokud se nedostanu nahoru. Dobrý. Hear that? What's up? The gas toner!
Tak jo. Já potřebuji auto, ale ne bourku, no. Tak to je prostě tím, jak jsem to tam přenastavoval. Musíme se mrknout na to nastavení, jestli jsem tam náhodou nestáhl ještě něco. OK. Jako kdyby vám to náhodou zazřvalo, tak řekněte. Tak mám tady docela dost šrotu, jsem zebral s tadyma. No ale nemám auto tady. Chceš říct, že nemůžu auto zavolat auto, jo? No, už můžu zavolat auto. Paráda. Nesraž mě. Tak jedem. Více kanálový, přesně tak. Tak jedem. Protože tady co chcem to tady prozkoumat. Uhni. Tak jo, a my jdeme tady nahoru. Kam lezeš? Já jsem říkal, že já jdu nahoru. Ne ty. Kámo. To. H. Dlouho jsem nehrál Mad Maxe na Xboxu One West. No jo, no. Tak jestli máš One West, tak tam prostě to můžeš zahrát. Pam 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 pam. No teď jsme u růžovačky. Musíme u ní snížit tu napětí v teroteriu, jo? Tak jdem na to, no. Pokračujeme v tom úkolu. Tábor, ostřelovač. Prašák. Tak půjdeme po ostřelovačovi. Wouč. No, pocházím z Kroměříže, no.
Oh, oh. Ouch. Přímo Fafi, já prostě když streamuju, tak nemám čas prostě tam někde líst do nastavení a podobných věcí. No jo, potom, až budu mít prostě volno. Tak se na to mrknem, co se nám tady jako nepovedlo. No. Budeme tady sundat dalšího strašáka. A to půjde. Vysedni a pozbírej trochu toho šrotu. Protože to je železomore. Super, děkuji. Mrkneme, co tam máme dále na mapě. Tady máme nějakého snajpera, gumáka. Nasedej. Tak jo. A my teď budeme muset prostě ještě dobít nějaký ten tábor. Kde ten odstřelovač je? Nějaký tam je určitě, ale...
Valeční štváč. Je jako vypadá povědomě, no. Tak jo, dobijem ten kemp. Třeba tím snížíme tu hrozbu dostatečně. Ty vole, proč zakopl jsi? Já jsem nechtěl, abys zakopl. Pojď, jdem nahoru. My jsme v podobném kempu byli teda, myslím. Jdeme z hra Mad Maxe. Jo, já fakt Deimo se moc nesleduju. Já jsem u Deimo se byl skrz akorát to, že Space se zmínil, že bych se za ním měl stavit, nebo respektive Deimo se jsem poznal, až když byl u mě na streamu. Wow! Tam se prostě nějak dá dostat, ale... No, tak to je asi akorát cesta z kempu. To nebude cesta do kempu. Protože tady nevím, jak tam vyskočit. A já jsem... To jste neviděli. To jste neviděli vůbec. Asi tak, no. Prostě jako Deimos je dobrý týpek, no. Zase jako... Si nemyslím, že... Že na tom úplně nějak, že by ignoroval své okolí. Ještě má takový ten jako dobrý přístup. Dobrý přístup skrz to, že nemá tolik jako odběratelů, tak si to může dovolit. Tak jeď. Se tam najdem vrchem. Keep the car safe. Yes, I will protect your safe. But don't be wrong. Tak si vem kanistr. Si myslím, že se ti bude hodit. No pojďte. No jasně, svolej chlapi, a když tam hodím benzín, tak ať to má co největší efekt. Tak co kluci, už jste se zvládli posunout? Utíkáte za mnou, nebo ne? Ne,
A do... Wow! Mě štveš, kámo. Oh. Oh. 12 000 je dost. Hej, jo, jasný, že je to dost. Jenže prostě není to dost na to, aby ho ty lidi obtěžovali v kuse. Jo, což mu ještě dává prostor. Vem si, že třeba z takového gamera, tak lidi obtěžují v kuse a prostě ten člověk už díky tomu nekomunikuje s těma lidma vůbec. A on má 12 000, už dej moc. Já jsem měl dojem, že měl nějaký jako 10. To se mi nějak nezdá. Ouch! Ne, kámo, já to tady prostě pokakávám úplně. Ej, jej. Já nevím, jak je na tom Dejmu vlastně. V podstatě. Ale jako jestli má 12, tak jako... se má dobře, chlapec. Jako 12 000 je prostě furt 20x víc jak já. Minimálně. No, což prostě... historické relikvie Insignia Shroud, tyjo, tady toho je, než to všechno projdu. To než všechno projdu. Ty mě zajímalo, který jsem jako nějakým způsobem zlikvidoval, no. Pojď, bum. Pěkný. Tak to bylo pěkný. A to už bylo jako poslední? Ještě tam byl jeden, ne? Mám bojový nůž, jeden.
Tady nějaký šrotík. Jeden šrotík. Nějaká munice. To půjde. A tady další benzínek. To se vždycky hodí. Zvlášť, máte zneškodňovat větší hordy nepřátel. Insignie jedna. Ouch. Tak to neplánovaně trošku vybuchlo, ten benzín. To jsem úplně nechtěl. Tak asi tady dolů, no. Protože jen judy to nepůjde. Ještě se napiju. A to jsem nechtěl. A tak jako taky moje dobrá možnost. Já jsem chtěl zebrat tu zbraň. Tak to je jako zatím úspěšný. 4. Ukáž tady něco ještě. O, insignie. To by byly 2 insignie. To je paráda. Takhle jsem už neprocházel kem nějakou dobu. Jako, ono se mu trošku jako odvykne od toho procházení. Jak bych to řekl, těch kempů a tak, vlastně těch hromadných bytek, když to nějakou dobu nehrajete. A pak to tak vypadá taky. Tak, teďka jsme vlastně shodili autobus. A tady tím autobusem to projdeme na druhou stranu. Jsou tady 2, 3. No pojď za mnou. Ne! Oula idiota! Tak to jsem vůbec nechtěl. Pánové a dámy, tohle bude fail. Just fail. Boom, no přesně tak. Boom šakalaka. Get over here!
No pojďte. Dva jednou ranou, to je docela dobrý. To je docela dobrý, dva jednou ranou. Good job. Zbytovní most. No jo. Ještě nám chybí historická relikvie, insignie a dvě a nějaký dva šroty, tak to zkusíme pohledat v tom místě, kde jsme teďka tady. A co, splnili jsme tím ten úkol? Splnili jsme tím ten úkol. Takže to tady trošku dozbíráme. A tím bychom dnešní díl ukončili. A snad se uvidíme teda příště. Mělo by to být ve středu a měli bychom hrát Paladins. Takže tak nějak to asi bude. Počkat, tady z druhé strany. Tady je nějaká zbraň, to nás asi nezajímá. Úplně chujky. Tady nás zajímá šrotík, protože šrotu není nikdy dost. A ještě potřebujeme ty insignie najít. Jako někde tady budou schovaný. Ty tábory jsem chtěl dodělat na 100%, aspoň někoho. OK, to vypadalo dobře, efektně to vypadalo. Ale že by mě to nějak pomohlo, to se říct nedá. Ta relikvie tam nebyla. A tady, tady můžeme použít páčidlo. A je tady jenom relikvie, teda insignie, relikvie právě ne. Což jako bych ocenil daleko víc, kdyby tam bylo insignie. Relikvie, ej, já se... Lidi, já si prostě zamotám úplně jazyk. A tady je relikvie. No, holčička hladící si psa. A je tam napsáno Dumo, Hill's name, neighbor board. Mhm. Tolik věcí. Hmm. Trust. And great trees, plenty of food, security. Joy. Radost. No jo. Tamhle vidím, že se tam něco blejská. A to je poslední šrot dneška asi. To je super šrotík, bychom měli. Tak teď s tady má prostě jenom vypadnout. Jdem si pro káru. Počkej, tady se dá dostat nahoru? Jo, tady jsem vlastně byl. Konec? Jo, bude to konec dneska, Fafi, protože už je 20:15 a zítra vstávám do práce. Takže to nějak natáhnu. Pro... Akorát pro tu insignii a dneska to ukončíme. Takže tak. Měj se krásně, rozhodně, jak Fafi, tak i ten druhý človíček, co tam je někde. Tak se měj krásně a zase někdy, třeba právě v tu středu. Použijeme rychlé cestování. Ale nevím, kde bych si sehnal tu barvu jako. Získej barvu, a to bude na mapě někde, ale kde je? Jo, tady.
A to je co jako? Paša Jáhovi, jo. A tomu nemůžu jako cestovat. Rychle k Paša Jáhovi. Si děláš srandu. Dobře. Takže tam nemůžu cestovat rychle. Mějte se, smějte se, určitě se podívejte na videa, který vám nabízí tady vlastně koncová obrazovka. A zase někdy, ahoj.